Blueberry, pro vás přijímám a postup vedoucí týmu pro Milek. Takže prvně bych asi pogratuloval domácímu družstvu k vítězství. Naše sestava byla značně oslabená k zvládání termínu matury, takže jsme museli nechat doma nějaké hráčky, které jsem připravila zkoušku. Zbytek sestavy si zaslouží pochvalu, tři čtvrtiny byly domácím vyrovnaným soupeřem. Střelecký tým táhla kapitánka Jeništová a v poslední čtvrtině nám došly síly možná až pod nás kruty. Děkuji, domácí ten. Já jsem rád, že tato naše těžká sezona se skončila vítězstvom. Hoci ten výsledok nehrálou už v tabulce, ale to víťazstvo nás na záver sezóny potešilo. Myslím, že jsme počas celého zápasu mali viac zhry ako hostia. Na chvíľu sme sa zasekli na stave 32-20, keď sme potrebovali skorovať, sa nám nedarilo ani z otvorených striel. Nakoniec tú streleckú smolu zlomila Galobúsková a od toho okamihu sme si v podstate stále udržiavali nejaký 10-bodový náskok. Záverečná štvrtina vyznela už v náš prospech, hoci mladé hráčky dokázali si rozložiť sily, dokázali skórovať z protiútoku a z jednoduchých košov skórovať, a preto to naše vedenie pomaly narastalo až na rozdiel 25 bodov. Takže záver, víťazstvo a spokojnosť s hrou. Ďakujem, všetko řečeno, všetko sa zhodnú. Ďakujem.